lidi, já jsem Energeek a vím, že dlouho nebylo žádný video, tak jsem se rozhodl dneska natočit a tohle bude gumičková challenge přes žíly. Se budou natahovat, protože mě se na hlavu nevejde, protože to jsou takový ty malinký náplety. Tak a na to. Tak našel jsem tuhle, to jsou, vidíte, to jsou ty malinký. No. A prostě jdu na ruku. A ty krásu, to bolí. Ty krásu. Čekat ještě tady pod tím. Au. Ještě tady pod tím, ještě trošku tady. To už tak moc nebolelo. A teď tady. Jak to tady? No tady. A ty krá. To bolelo nejvíc. Ty krásu. Koukejte, nevím, jestli to vidíte, ale tady to by udělalo, tady a tu ještě je, no tady to už asi nevidíte, ale tady, to je hrozný. A tohle bude konec videa, tohle nebylo s tím, že bože, to se přebojí. A promiňte, že nebylo dlouho žádný video a čus.